Třetí víkend v červnu patří hodům v Kobylí a startují tím hodový maraton v tomto kraji. Dříve hody bývaly na svatého Jiří, kterému je zasvěcen místní kostel, ale z důvodu nestálého a nepříznivého aprílového počasí byl termín konání hodů přesunut blíže k letním měsícům. Více o hodování v Kobylí nám prozradil třetí stárek Adam Jisl a třetí stárka Magdalena Láničková. Začalo to, bych řekl, na štěpánské zábavě, když nás zvedli jako stárky a už se s tím počítalo, že budeme. Pak už, jak se to vědělo, tak už jsme začali domluvat různé věci a všecko. A pak už tady bylo hodové chystání, hody samotné, stavení máje a teď jsme tady. Kolik má na výšku mája? Mája má na výšku 27,5 metru, co jsme měřili, a myslím, že to je pěkná májka. Čistě hody probíhají 3 dny, sobotu, nedělu a v pondělí. Většinou začínají průvodem, který bývá kolem 2 hodiny průměrně. A vždycky jdeme kluci samotní pro holky, ke stárce, ke které jdeme, tam vezmeme holky, zatančíme si před domem a jdeme průvodem zpátky na solo. Co se potom děje na sole? Na sole se vyhlásí solo krojovaní, to tančíme jen stárkovský páry a pak všichni krojovaní a pak už normálně sóla, tanec, veselo. Jaký je rozdíl mezi sobotou a nedělí? Tak v neděli hlavně dojedou přes polní chasy, který jsme tady dneska měli, teda v neděli tak 9 bych typoval. Bylo tady hodně lidí a v sobotu přes polní jezdí pouze Bořetice, protože tím se nechce čekat na nástup. A to je asi tak hlavní rozdíl mezi sobotu a nedělí. Jaké jste letos připravovali solíčky? Tak vlastně připravovali jsme 2 druhy placek, jedny na solo přes polní a jedny na solo celá dědina. A pak jsme měli většinou jenom mašličky, na kterých bylo nalepený něco. V sobotu a neděli hrála dechová hudba Zlaťanka. V pondělí již tradičně chasu doprovází dechová hudba Lácaranka. Pondělní den hodů patří Zavádce a je to nejslavnostnější den hodů v Kobylí. Zavádka je obřadní tanec hanáckého Slovácka. Jedná se o pomalý důstojný tanec v 3/4 taktu. Co Zavádka znamená pro Kobyláky, nám prozradil člen mužského sboru v Kobylí pan Josef Kaňa. Když se podíváte na to, že je pondělí, všedný den, krásní lidi nastrojení, jsou tady na hodech, slaví hody a na tu Zavádku se Kobyláci těšíme. Obzvlášť teda chlapí, mužáci, co zpíváme Zavádku, tak pro nás je to opravdu vyvrcholení našich kobylských hodů. A od jak živa. A pamatuju si, co si pamatuju jako děcko, když jsem obdivoval ty chlapy, když tam zpívali, tu náš dirigent, pan Varhaník, Gustav Lindstries, Vajbar, nebo jako prostě pamatuju si tu starou gardu ještě a teď to už přebíráme my. Teď už jsme staří sice my, ale každopádně Zavádku zpíváme a tak se předává ta Zavádka opravdu z generace na generaci. A myslím, že i mladí kluci to mají rádi. Ten, kdo skládá slova k Zavádce, jo, Zavádka má své ustálené písničky, ty jsou status quo, ty se zpívají každý rok, ale jsou tam i na nápěv se zpívají texty na stárky a někdy se něco vymyslí na obecní události a tak dál. Tak teď se tomu věnuje a velmi dobře Štěpán Gala. Takže Štěpán je moc šikovnej. A já jsem tu Zavádku, my jsme hrávali od 15 roku nebo od 18 roku už tu Zavádku v podstatě jsem hrával a myslím si, že mám takový dojem, že se tancuje ve 20 obcích, tady Hanáckého Slovácka asi, cirka. A takže mám docela pěkný přehled a rád, každá Zavádka je něčím zajímavá, každá Zavádka fakt jako stojí za to vidět, no ale pořád teda jako teď jsou v Kobylí, ale možná to nedělám to rád, ale každopádně nejradši mám tu kobylskou. Nebojí se projet na traktorku, toho proberču Bartovu, letos první stárku. Nebojí se projet na traktorku. Bestropní stárka! Do hodů je oblíbená fráze, jak dodělat kolem domů práce. Tu nahodit fasádu, opravit chodníček, nezapomnět posekat trávníček. I to jsou například slova ze Zavádky, prostě písnička o hodech, o přípravách, o stárcích, stárkách, chase, o dění v obci.
hned, když si obleku koruny, mám lepší náladu, těším se mezi kluky, mezi holky, je to super pak, je to lepší hned. Tak to stejně na Magdu. Magdi, ten kotouč, co máš na hlavě, jak je to těžké, jak se s tím dá udržet hlava, rovné držení a tak dále? Ono u toho kotouče hodně záleží na tom, kdo to zrovna váže a jak se mu to podaří dát na tu hlavu. Já to mám, všechny 3 dny to mám úplně úžasně uvázané. Je to, jak kdyby ho tam skoro neměla, ale vím, že holky s tím mají někdy problém, že jim může být aj zlé, motat se hlava, ale já si to užívám. Kolik má kobylský kroj spodniček? To záleží. Já jich mám dneska 7, ale záleží, jak je holka vysoká. Některé mají 5 jen, ale většinou mezi těma 5 a 7. Z pánského kroje. Co je takové nejsložitější obléct a co je pro vás nejtěžší? Pro mě určitě boty, to asi je klasika, prostě když vám trochu natečou nohy, tak už to jde hůř. Ale pak druhý asi pásek, když spěcháte třeba na záchod, tak než to rozevnete, to je jako práce s tím. Pomyslné stárkovské žezlo se každý rok předává a s ním i zkušenosti. Za stárky, jaké máte postřehy z hodů? Co byste doporučili budoucím stárkům? Tak já určitě na tom chystání ještě přihodové, ať to stárci fakt řídí, ať jsou důrazní, ať se všechno stíhá tak, jak má a ať si všechno zapisují, okoukají od nás a ať si to užívají hlavně. Já bych jim vzkázala, ať se určitě nebojí na ní zeptat někoho staršího, kdo už stárkoval třeba, ať nenechávají solíčka na poslední chvíli a ať si to hlavně užijou, ať stárkujou dobrá parta a tak. Břeclavským vypoví to přece, že kurz sportu nepřečí kobylský tradice. A břeclavským vypoví to